Takže Zordemikina, vás vítám u něčeho zcela nového. Máme tady fun game na hned 3 hry. Je to fun game na Hollow Knighta, Undertale a Deltarune. Nebo jenom na Hollow Knighta a Deltarune. OK, na Hollow Knighta a Deltarune. Jo a One Shot, takhle. Hollow Knight, Deltarune, One Shot. Je to na 3 hry, dobře. Všechny ty hry jsem si skvěle užil. Hollow Knight je fenomenální hra. One Shot, skvělá taky. Perfektní, hráli jsme ji na streamu. Ale Deltarune, like. Da. A tohle má kombinovat všechny tyhle tři do jednoho. Takže jo, nebudeme nic zdržovat a jump right in. Nevím, co od toho mám čekat. Oh my god. OK. Tak jo, to je mnohem jiný, než jsem čekal. Ale dobře. Máme tady Nighta a máme tady Niko. Dobře. A bojujeme s Hollow Knightem. S Veslem. Tak jo, let's do this. OK, co máme? Já už nevím, jak se to ovládlo. Co máme jako akt? Check infection, smells sweet, alright. Dream Nail, reveal hidden dreams. OK, dobře. Co máme za itemy? Orange goo, explosive damage, wet towel, vyléčí 30 HP, pancake, make from other dimension, throwing nail, piercing damage, nectar flask. OK. A hero appears, yeah. Indeed. Tak jo, pamatuju-li si to správně, tak jediná cesta, jak porazit Hollow Knighta, je ho zmlátit. Takže asi se nebudeme úplně zdržovat. Niko má magic, OK. Focus. Doléčí ally, Luma Ray. To zní dobře. Normal damage, 40. Normal damage, Luma beam, weak damage. Luma laser, strong damage. A to chce celý ten bar, Jesus. Alright, Niko má mean, takže Niko dá defend. Boom. What the fuck? My guy. What? Oh, OK. Amo, tohle je cool. Tohle je tak hrozně cool. Screams echo around you. Hej, jedeme defend. Jak má ten baldršel kolem sebe, to je geniální. Alright, OK. Zatím celkem easy. Takže, já nevím, jestli mě dá vždycky parry, ale zkusíme použít Luma Ray. Boom. Yes, Hollow Knight. OK, 46. Jo, on mě dá prostě vždycky parry, takže nailem to nepůjde. Shit, a teď. Oh my god, what the fuck? OK, oh. Teď útočí na Niko, nice. Není to nice, ale. Tak jo, dobře. Takže já nemůžu útočit. Já můžu aktovat. Infection. OK. A Niko, focus Nighta, yes. You gave yourself to the infection. Aj, shit, to ne. Jsem možná posral. OK, buddy. Tyhle útoky si nepamatuju z normálního. Right, budeš muset něco sníst. 90 ještě není potřeba, ale wet towel je pro Nighta. A ty? Luma Ray. Musíme ho zmlátit. Co když prostě půjdu furt s tou infekcí? A ty dej defend, tak. Nabijeme ten ultra super mega laser. Líbí se mi, jak je to udělaný, prostě i ta hlava toho Nighta tam, jo. A i ten obrys kolem toho, jak je prostě Night. Krásný. Tak jo, ty defend. A ty, Luma Laser. Pojď mi ho tam. 112 damage, hell yeah. Ale ne. Něco se děje, zařval. Asi proto jsem ho dost mlátil. OK, takže ty defend a Niko, ty ho nemůžeš skvěle vyléčit. Když můžu, mohl bych teoreticky vzít pancakes. Taky dáš defend. O ne, tyhle útoky ne. Nesnášel jsem tyhle infection shoty. Boha mojeho. Hej, já zkusím throwing nail. Uvidíme, co se stane. A Niko, už ho můžeš doléčit? Yes. OK. Já po něm můžu házet akorát. OK, to bylo one time use. Nice. Dáme infection. Já si myslím, že ten Dream Nail, co má použít Niko, bude až jako... Až ho porazím, tak potom Dream Nail a za Radiance. Jestli tady je Radiance v tomhle. Takže jo, to si radši zatím nechám. You have become desensitized to the infection. To je dobře nebo špatně? Oh, no. Kristem, Night mi umírá. Bubbles are popping. Oh no. Defend, aby to tobě nabilo Luma Ray. Boom. 50. Tak je to správně. Proč? Proč jsem takový tupec? Okay. Infection allures you, ale už jsem to bylo, že jsem desanitized to the infection. Což nevím úplně přesně, co znamená, ale... Ne, počkej. Item. Orange goo, explosive damage. Flákni to po něm. A ty... Trevo tím Luma Beamem. OK, 63, 18, nice. Si ho rozpracujem. Defend a ty 40% nebo 32. Radši ho doléčím, Bůh ví, co by se stalo. On šetří normálně Nikou. On na Nikou nepoužívá ty těžké útoky. Hodnej chlapec. Ty dáš Luma Laser. OK. To už háže stejnou hlášku. Kriste. Oh no. Tahle část tam je taky. Už je pěkně. The Hollow Knight is struggling. Teď ještě myslím nebyl ten čas, jako mu dát ten Dream Nail. Mám pocit. Myslím, že tohle je první fáze. Ale teď bych na něho mohl zaútočit. Ano. OK, tvoje scarf je... Nevadí, v pohodě, použijeme něco jiného. Defend. That's right. Oh ne, oh god. No, tak jsem říkal, že šetří Niko, asi nešetří Niko. They let their guard down, yes. To znamená, že útočíme. Radši ho vyléčíš, tak. Boom. Nice. Oh no. What the fuck? My guy! Jak je tam ten shade? Wow. OK. Dobře, musíš ho dostat zpátky. Díky. Ty defenduj. A sakra, už má... Zůzřejmě, že už je zase up. Oh no. Není up. Teď bych ho mohl... sprasit trošku. Luma Beam, Luma Ray, defenduj. Dobrý. Když leží, tak na něho můžu. Ale dobrá, je tady hodně útoků. Takže opravdu hodně útoků. Hodně možných útoků. OK, takže on leží, takže já můžu udělat tohle a taky můžu udělat Luma Laser. Boom. Sakra, on ho probudil. Ten shade je prostě, to se mi líbí tohle. Infection allures you. OK, Niko, je to na tobě. Co se stane, když použiju OK. Yummy. Ještě to furt... Tohle je, myslím, třetí fáze už, ale... podle hudby. Takže ty defend, ty ho vyleč, tak targetuje Niko, no. Tohle je tak hrozně cool. Jesus. Infection alerts you. Ty můžeš utočit. A ty to healuj sebe. Tak. Boom. Teď jsem si je všiml, koho targetuje. Shit. Oh no. Niko. Oh no. Oh no. Support. Do hajzlu. Jí se rozbila ta žárovka. Oh. God damn it. OK. Není jiná možnost. Niko se z toho musí vysekat sama. Už mám maličko. Možná jsem měl... zkusím teď schválně defendovat. A nahodit mu ten Dream Nail, jakmile se Niko zvedne. Tak, perfektní. OK, takže ho potřebuju... Potřebuju ho dorazit. Shit, tenhle útok ne. God damn it! Já chci... do hajzlu. OK. Ještě jednou. To je tak hrozně cool, bože. Útoč, magic, laser. Sakra, ale teď on dá pery. Já jsem to měl minout radši. Jesus. No jistě, teď 100% zruší Nighta. No jistě. Ach jo. Nice, je up. Up and running. OK. Nice. Tak jo. Dream Nail. Let's go. Kamo, je tady Radiance. Bez tak je tam Radiance, 100%. OK, zase si to bere. Whatever. Can you hear me? Yes. Měli bychom se na to podívat. Jo. OK. Hledáte nápovědu. Hledejte za pozorovatelným světem. Potom ji vymažete. Z tohohle světa. Confused cat noises. Pohnulo se mi okno s tou hrou. Hold on. Moment. Sealed Vessel říkáš, jo? Jo, já to vidím taky, ale já teď nevím, kde to je. A jo, počkej, já jsem to dal sem do těch modů vlastně. Sem. Tohle je cool. Sealed Vessel. Note. A Radiance Light, je to, kurja. It looks like you've shown some interest in it. The power of the light. Please reconsider your choice. If you wish to seek more of it, erase this txt file instead. If you wish to seek more. Aha. Tak to smažem. No, se fakt něco děje. Holy shit. To je luxus. Tak pojď. Co se stalo? Smazal jsem ten note. A najednou se něco evidentně děje. Halo. Teď nevím, co mám dělat upřímně. Je to v nějakým spouštěči modu, takže bych neměl dělat nic jiného s tím. Neměl bych to tak zavírat a tohle. Snad, ale nevím teď, co se děje. Mám tady soubor Radiance.light. který samozřejmě neotevřu, protože na .light není přípona souboru. Zajímavé. Takže bych měl dát pryč i to Radiance Light. To zkusím skopírovat. A vytáhnout to pryč. Dát to na plochu. Jestli se něco stane. OK, takže se asi mrknu, co dělat a budu hned zpět. Okay, takže ono se něco mělo stát, ale ono se to nestalo. Z nějakého důvodu. Skvěle. Úžasný. Ono se tu mělo něco objevit. Ale jak si se to tam neobjevilo. Takže to zkusím asi zavřít. A spustit znova a uvidíme. Oh, what the fuck? Thank you for choosing me. Já jsem měl odstranit všechny ty soubory z té složky, já jsem debil. Oh. Oh. Your friends? Don't worry about them. Už jsou se mnou. They become one with me. Krysete z toho pitomýho doki-doki. I wonder... Have you ever seen him? Koho? Pale Kinga? Já jsem to posral a omylem jsem dostal ten druhý konec. I will be right here waiting for you. What the fuck? Okay, víš, zkusím odstranit to... Radiance Light. Kompletně odstranit. Aha. Sakra. No, tak to už se tam neobjeví. God damn it! Já jsem to rozbil. Hold on, já to spravím. A teď se děje zase něco jiného. What the fuck? What the fuck? Proč hraje tahle hudba? Jsem něco určitě pokazil. Seal Vessel. A teď mám prostě jenom černo. OK. Asi jsem to trošku rozbil, no. Cíl veslo, tady nic není, nikde nic není. Okay. Ne, nestan, dobře. Hollow. Ale bylo tam Just Radiance. Pak měl být ten ending, který jsem chtěl, když se smažou ty soubory. A pak je tady asi tenhle ending, kde prostě hraje hudba a je to jakože hollow. Nejde tady interagovat s ničím, klikat, šipky. Posouvat, nic. Takže jo, to bude teda všechno z tohohle let's play. Doufám, že se let's play líbil, pokud ano, nezapomeňte hodnotit video lajkem, popřípadě třeba dát odběr. Bylo to rozhodně zajímavé, bylo to skvěle udělaný. Viděli jsme teda 2 ze 3 endingů nejspíš, ten třetí je, když prostě smažete Radiance, nejspíš. A ten jsem chtěl, ale tak asi Just Radiance byla trošku zajímavější. Kurva, prostě ta Monika tam. Já jsem si říkal, kde jako je to DDLC, kde je ta část toho DDLC. Já jsem to nechtěl na začátku říkat, že to tam je. Ale prostě bylo to v popisku, takže to. Takže odkaz na hru máte v popise, můžete si zkusit zahrát sami, udělat to správně. A já se s váma rozloučím a zatím. Čau. Dastel bude někdy příště. Bye bye.